seďte se. Jak víte, soudružka učitelka Mráčková odchází do důchodu. Představuji vám soudruha Zajíce, který vás ode dneška bude mít na matematiku a příští rok taky na fyziku. Soudruh Zajíc se nedávno vrátil z vojny a nastoupil na naši školu. No vidíš, že máš po starostech. Doufám, že spolu budete dobře vycházet. Tak mnoho zdaru. Posaďte se. Já jsem Zajíc. Budu vás mít na matematiku a příští rok taky na fyziku. Jak říkala soudružka ředitelka. Doufám, že budeme spolu... Klid tam vzadu. Doufám, že budeme spolu dobře vycházet. Jak taky říkala soudružka ředitelka. Já jsem Zajíc. Mě už znáte. A teď bych zas poznal rád já vás, tak... Tak to vezmem třeba podle abecedy. Vouček Martin. Není. Drábek Václav. Není. Dubová Iveta. Taky ne. Není. A kde jsou všichni? Přes tebe. Cože? No, 6B, tohle totiž 6A. Máte asi špatnou třídnici. Je. Yeah. Já se vám totiž musím k něčemu přiznat. Tohle je totiž moje první doopravdická hodina a vy jste... Pšt! Vy jste moje první doopravdická třída. Takže to se s námi necháme na jindy. Ostatně mě už znáte. Já jsem Zajíc.